Takže čau lidi, dneska si uděláme ochutnávku dalšího Monstra. Sice to točím v noci, vy to uvidíte zítra ve středu ve 14:20, jo, to uvidíte, takže se můžete těšit na asi tak v 15 hodin. To je jedno, jdeme si to ochutnat. To na to. Tako. Je dobrý. To natáhnu na 2 minuty, protože půjdu spát, abych se vyspal na praxi, takže tak. Jo, takže tak. A hlavně lidi dejte mi like a odběr, protože like a odběr se prostě hodí, jo. Ale pokud si myslíte, že se to nehodí, tak já už do prdele, nerzím samozřejmě. Dejte mi like a odběr, pokud chcete, pokud ne, tak nemusíte, jo. Je to vaše rozhodnutí. Ale pokud vás videa baví, ochutnávky nebo něco takového, nebo například Fortnite videa s Matějem, tak dejte like a odběr. Díky. A ten Monster je fakt dobrý, ale... Jo, hodnocení. To jsem zapomněl. 9 z 10, nebo 8 z 10, jo. Není to tak lepší jako tady ten černý. Ten černý byl lepší. No, se blížíme na 2 minuty, takže lidi, co můžu říct? A s váma loučím, dejte mi like a odběr, uvidíme se u příští ochutnávky, která bude již brzy. Takže s váma loučím a zdar. Čau.